Ahoj, tady Hanka. A dneska vám budu číst z knihy Čajovna v Tokiu, kterou napsala Julie Kaplan. Snad se to takhle čte, když tak mě opravte v komentářích. Ale teď už si to pojďme užít. Mezinárodní letiště Haneda Tokio. Splň s Davem, Fiona. Splň s Davem. Opakovala si starou známou mantru a nervózně se tahala za konec blondětého copu. Stála přitom na jedné noze a nártem druhé si třela lítko jako nerozhodný čáp. Bylo naprosto směšné chtít splynout s davem. Když ji obklopovali samé droboučké afektované tmavovlásky a pobíhali sem a tam jako pilní mravenci. Měli jemné rysy a nádherně husté, lesklé vlasy. A Fiona si mezi nimi připadala jako mamut na přehlídkovém molu v Paříži. Na strašlivý okamžik jí připadalo, že je zpátky ve škole mezi hezkými spolužačkami, které nad ní opovržlivě ohrnují nos. Chtěla se uklidnit dlouhým nádechem, ale místo toho se jí z hrdla vydral utrápený povzdech. Připadalo jí, že všem ostatním cestujícím někdo přišel naproti. Rozhlédli se a v rukou některého ze štíhlých mužů v perfektně padnoucím obleku uviděli cedulku se svým jménem Fiona si vybavila, jaké to bylo, když zůstávala ve školce jako poslední, nebo když při tělocviku platila za tu nešiku, kterou ve svém týmu nikdo nechce. Snad na ní není vidět, jak je nervózní. Znovu přejela pohledem po bílých cedulkách a pátrala po svém jméně. Z hluku velkého letiště ji zvonilo v uších. A vzadu na krku se jí začaly ježit chloubky nepříjemným tušením, že něco není v pořádku. Letadlo přistálo už před hodinou. Zavazadla se objevila na pásu s rychlostí, kterou Japonci podle všeho považují za normální, ale vyzvednout ji nikdo nepřišel. Nejraději by znovu vytáhla z kabelky papír se všemi podrobnostmi a ještě jednou si ho pročetla. Ale nechtěla působit úzkostně a zoufale. Důvěřuj tomu lejstru a všemu, co ti slibuje, Fiona, přikázala si. Je tady. Sebrala odvahu a vyrazila. Necítí se ani trochu v pohodě, ale poradí si. Nedbala na to, že jí matka cestu rozmlouvala. Tohle je životní příležitost. Fiona by nikdy nevěřila, že se jí něco takového může stát. Nejenže vyhrála plně hrazený pobyt v Japonsku, organizovaný ve spolupráci s Fakultou umění Polytechnické univerzity v Tokiu, ale navíc bude moc vystavit své snímky z cesty v Japonském centru v Londýně. Udělala dobře, že se zapsala na večerní kurz fotografování pořádaný jednou z londýnských univerzit. Strčila ruku do kapsy a bříšky prstů přijela po hladkém slonovinovém povrchu necuke. Ozdobného knoflíku, který byl kdysi součástí japonského tradičního oděvu. Knoflík ve tvaru králíčka sebou vozila všude. Táta jí zemřel, když byla ještě malá a nezůstalo jí po něm nic než tahle věcička. Králíček ji inspiroval k mírnému povrchnímu zájmu o Japonsko. Takže když se dozvěděla o soutěži, hned jí napadlo, že by se mohla přihlásit. A panovačná kamarádka Avril už ji pak dokopala k tomu, aby nápad proměnila v realitu. A teď je na dva týdny tady. Dva týdny bude sbírat zážitky, zjišťovat, co vše jí Japonsko může nabídnout, a navíc jí bude dělat mentora jeden z nejlepších fotografů na světě, Jutaka Araki. Na přihlášce do soutěže si dala záležet. A ať tomu kdo věří nebo ne, je tady po zásluze prsty ji svrběly touhou vytáhnout z kabelky pečlivě přeložený list papíru a pro jistotu si ještě jednou přečíst, co na něm stojí. Vykašli se na to, přikázala si. Víš přece, co je na něm napsáno. Vyzvednou tě na mezinárodním letišti Haneda. Každou chvíli se objeví člověk s tvým jménem napsaným na úhledné bílé cedulce. Třeba to dokonce bude sám slavný Jutaka Araki. Pevně stiskla v dlani telefon, který měla v hluboké kapse Mohérového kabátu hned vedle králíčka. Ne, teď nebude kontrolovat zprávy. Určitě už jí zase psala matka, aby jí informovala, jaký měla dnes ráno tlak. Vstoupil ji po každé, kdy Fiona udělala něco, s čím zásadně nesouhlasila. Rozhlédla se po vzdušné příletové hale plné lidí a uvažovala, proč ji připadá tak neobvyklá. Kromě fascinujících, ale nesrozumitelných japonských znaků naštěstí viděla i nápisy v angličtině. Před cestou do Japonska se ze všeho nejvíc bála, že si nezvládne přečíst základní informace. Jen o něco méně ji znepokojoval fakt, že se nikdy nenaučila jíst hůlkami. A dosud neochutnala suši, protože syrové ryby ji vážně nelákají. Co tedy k čertu bude jíst? Namáhavě polkla. Co když se nikdo neobjeví? Co si počne? Začínalo se jí zmocňovat zoufalství. Vzdychla, přešlápla z nohy na nohu a s nadějí pohlédla na nově příchozí. Všechno jí to připadalo cizí a nepřátelské. V obrovském nápojovém automatu na protější straně haly rozeznávala známé logo Coca-Coli. Ale ostatní plechovky ji vůbec nic neříkaly. Nedokázala si představit, co asi obsahují. Pohled jí padl na muže, který k ní napůl běžel. Vlál za ním rozepnutý kabát. Když se k ní přiblížil, přimhouřila oči. To se jí snad zdá. Ješkovi oči. Vážně je to on? Nejraději by si v dramatickém gestu promnula Víčka jako postava v nějaké komedii, ale věděla, že jí zrak slouží skvěle. Určitě je to on. Stáhla krk do kabátu jako želva. Blížil se k ní Gabriel Barnett, který byl časopisem Times vyhlášen Fotografem roku a za své nádherné snímky získal titul Nejlepší britský portrétní fotograf, cenu Wardhama a Smyse a spoustu dalších ocenění. Suděčky mu nadělili talent i krásu plnými hrstmi a stal se miláčkem médií. Co tady dělá? Ne, určitě ji nepřijde vyzvednout, musí to být náhoda. Přesto znejistila. Vyhrála přece fotografickou soutěž a on je fotograf. Někdo by ji tu měl vyzvednout a Gabriel stojí v příletové hale. Tohle nemůže být pravda. Přikázala si, že musí zůstat naprosto chladná, ale srdce i neposlechlo. Na okamžik se zastavilo a pak vyrazilo do akce jako vlak, který se vyřítil z tunelu a bušilo rychlostí tisíc úderů za minutu. Gabe Barnett zamířil k ní a rychlým trhavým pohybem, na který si dobře vzpomínala, si odhrnul tmavé vlasy z čela. Nejraději by se otočila a utekla, jenže nohy se jí proměnily ve dvě hroudy jílu a odmítali poslušnost. Prosmíkl se podal bariéry a vytáhl papír popsaný ráznými tahy. Fiona H. Vypadalo to, jako by psal její jméno ve spěchu a na příjmení už nezbýval čas. Ale nejspíš ho napadlo, že by tu mohla být i jiná Fiona. A tak přidal aspoň há. Pamatuje si její jméno? Od jejich setkání uběhlo už deset let. Poznají? Nejspíš ne. Od té doby musel učit tisíce studentek. Za studii byla vyzývavější a sebejistější než teď. Nosila volné lacláče značky Banarama, krátké jednobarevné svetry, které jí odhalovaly břicho a do vlasů si vázala šátky. Fiona si přesně vybavovala okamžik, kdy se její sebevědomí roztříštilo jako skořápka starého vlašského ořechu. A ten okamžik souvisel s mužem, který teď stál tři metry od ní, držel pomačkaný papír s jejím jménem a rozhlížel se po terminálu s klidem a nenuceností člověka, který se všude cítí doma. To jsem já, řekla, zvedla ruku jako školačka a kývla směrem k papíru. Fiona. Fiona Henningová. Skvělé. Čekáte dlouho? Nadspal si neuměle vyrobenou ceduli do kapsy a překvapil Fionu drobnou úklonou. Zírala na něj a nechala klesnout ruku, kterou k němu předtím natáhla. Ani se neomluvil. Už klíbla se. Přišel o půl hodiny později, jenže lidé jako on se neomlouvají ani za horší prohřešky. Nemusí. Jsem Gabriel Barnett. Většina lidí mi říká Gabe. Rád vás poznávám. Znovu se uklonil, ale tentokrát jí podal ruku. A ona musela tu svou vytáhnout z kapsy. Tady se lidi na uvítanou uklánějí. Věděla to, před odletem intenzivně studovala. Od něj ale takový pozdrav nečekala. Rychle si na to zvyknete. Taky milují vizitky. Pokud vám ji někdo podá, dejte si záležet na tom, abyste si od něj vzala oběma rukama a zacházela s ní jako s ceným předmětem. Hlavně si ji nestrkejte do kapsy. Opatrně si ji uložte do peněženky nebo do kabelky. Zacházíte s ní s respektem, a když o tom mluvím, respekt je v Japonsku hodně důležitý. Jasně, odpověděla. Záplava informací ji překvapila. Pamatovala si, že Gabe býval spíš zdrženlivý a málo mluvný. Rozohnil se jen ve chvíli, kdy mluvil o práci. Neviděla ho ale deset let. I ona se za tu dobu hodně změnila. S úsměvem si vybavila, co jí Avril řekla těsně předtím, než ji vysadila na letišti. Přestaň se schovávat v ulitě. Nikdo tě tam nezná. Můžeš prostě být sama sebou. To se ale snadno řekne, pokud jste sebevědomá moderátorka raní show, vdaná za svou životní lásku a matka rozkošného dvouletého dítěte. Avril a Fiona se poznali na novinářské cestě do Kodaně a od té doby byly blízké kamarádky. Z přemýšlení ji vytrhl Gabe v hlas. Tohle je váš kufr? Kývla a sebejistě zvedla hlavu. Už jí není osmnáct. Cestujete na lehko, Tázavy vytáhl obočí. Nic víc sebou nemáte? Ne, odpověděla. Aspoň bude cesta vlakem jednodušší. S těmito slovy se chopil madla kufru, který Fioně připadal obrovský, a vykročil před ní. Zabalit si na dva týdny na místo, kde nikdy nebyla, připadalo Fioně jako nadlidský úkol. Zachránila ji Avril, která ji přispěchala na pomoc a dobromyslně ji popichovala. Ovšem, kdyby se Fiona držela původního plánu vzít si sebou jen džíny a trička, stačil by o polovinu menší kufr. Držela krok s Gabem a prodírala se za ním davem. Nedokázala se soustředit na nic jiného, než na neznámé výjevy a zvuky, které ji obklopovaly. Vzpamatovala se, až když na nástupišti plném lidí čekali na vlak. <kly> jste moc hodný, že jste mě přišel vyzvednout, Gabe protáhl obličej a promluvil tak tiše, aby ho slyšela jen ona. Ach ano, došlo k malé změně plánu. Jutaka Araky se potřeboval kvůli úmrtí v rodině vrátit domů do Niseka. Obávám se, že se budete muset spokojit se mnou. Jízlivě se už a dodal. Kvalifikaci mám docela dobrou. Jeho domýšlivost již tvala, ale ještě víc jí rozčílilo, že se jí náhle zrychlil tep. Loupla po něm podrážděným pohledem. Já moc dobře vím, kdo jste, pane Barnete, odpověděla. Aby se navzájem slyšeli, musela se ke Gejbovi naklonit blíž. Pane Barnete, au, to zní, jako by mi bylo 130 let. Teď jste mě teda usadila. Tiše se zasmála. Pevně stiskla zuby, aby odolala nutkání odpovědět, že přesně ví, kolik mu je let. Nevadí, pokračovala. Mrzí mě, co se stalo Jutakovi, ale nedá se nic dělat. Zavolali mi z univerzity, kdy jsem tam přednášel a požádali mě, abych ho zastoupil. Znám profesora Kobašiho, který tu vede studijní program a jeho ženu. Vlastně jsou to moji domácí. Pronajal jsem si od nich domek, ve kterém mám i ateliér. Každopádně pokud byste se s Jutakou chtěla setkat, ke konci vašeho pobytu by se se měl vrátit. Určitě ho skvěle zastoupíte. Opáčila Fiona a samotnou ji překvapilo, jak je odvážná. Stejně tiše jako on dodala, jak jste řekl, kvalifikaci máte docela dobrou. Místo, aby se urazil, zazubil se na ní. Hezky jste mě setřela. Na to nejste zvyklí, co? Poznamenala suše dřív, než se stačila zarazit. Snaží se s Gabeem Barnetem flirtovat, věnoval jí ironický úsměv a pátravě se jí zadíval do tváře. Jako by ji až teď pořádně zaregistroval. Seděli vedle sebe na lavičce, takže se před ním nemohla schovat ani utéct. Nejsem zase tak nesnesitelný, jak se o mě povídá, prohodil. Nesmíte věřit všemu, co se píše v novinách. Zadíval se jí do očí a ona na okamžik zauvažovala, jestli jeho slova nemají nějaký skrytý význam. V určitém období se jeho tvář objevovala v tisku skoro stejně často, jako fotografie jejichž byl autorem. Obvykle do něj byla zavěšená nějaká mladá modelka. Bulvár moc nečtu, Moje kamarádka Kate dřív pracovala v PR agentuře a tvrdí, že ty články jsou většinou založené na výmyslech. A další kamarádka Avril pracuje v ranní televizní show a obvykle ví, jaká pravda se za těmi drby schovává. Rozumný přístup, kývl. A proč jste si vybrala Japonsko? Nebyla si jistá, jestli se uvolnila proto, že si ji Gabe zálibně prohlíží, nebo proto, že si na ní zjevně vůbec nevzpomíná. Vytáhla z kapsy slonovinové necuky. Kvůli tomuhle. Zvedl ruku a bříškem prstu přejel po hladkém povrchu ozdobného knoflíku. Můžu? Podala mu ho. Patřil tátovi. Ten zemřel, když jsem byla ještě nemluvně. Tenhle knoflík jsem našla ve svých šesti letech. Netušila jsem, co to je, ale pak mi to babička pověděla. Necuky. Táta si ho jako kluk koupil ve starožitnictví a chtěl se kvůli němu podívat do Japonska. Nikdy se sem ale nedostala. Takže když jsem se dozvěděla o té soutěži, pokrčila rameny a vzala si od gejba knoflík zpět. Kulatá věcička jí žuchla zpátky na dno kapsy a ucítila ji na stehně. Její blízkost Fionu uklidňovala. Sentimentální, ale hezké. V Tokiu poznáte skutečné Japonsko. Zasněně se usmál. Je to země kontrastů. Rychlá, moderní, pokroková, všude samé neony a nejnovější technologie, ale zároveň tu lidé respektují umění, kulturu a tradice. Nikdy dřív jsem na takovém místě nežil. Takže tu žijete? Pendluju mezi Tokiem a Londýnem. Odmlčil se. Budete bydlet u Kobašiových. Znovu se ironicky usmál. Paní Haruka je moc sympatická a zajímavá. A je veliká milovnice čaje. Fiona se zájmem napřímila záda. Já čaj zbožňuju. Jedna z věcí, kterou bych tu chtěla zažít, je čajový obřad, ačkoliv vůbec nevím, co si pod tím představit. Tak to budete na správném místě. Haruka je čajová mistrně a spolu s dcerou vlastní čajovnu, kde obřady pořádají. Žijí tím. Vážně. Fioně zazářily oči. Milovala svou japonskou čajovou konvičku se zúženým zobáčkem a bambusovým držátkem. Líbilo se jí, jak je křehká a jak se v jejím jednoduchém designu mísí krása a praktičnost. Uvolnila se a rázem zapomněla na to, že se s tímhle mužem vlastně neměla setkat a že mu vůbec neduvěřuje. S mu pohledla do očí a přátelsky se usmála. Je to moc hezký chlap, pomyslela si. Hm, zamručil a zatvářil se odtažitě, jako by překročila nějakou neviditelnou hranici. V zápětí se odvrátil se zaťatými pěstmi zíral kam si do dálky přes nástupiště plné lidí. Fiona vrazila ruce do kapes a jedním prstem pohladila necuke. Gabe je dal jemně, ale naprosto jasně najevo, že si od ní chce udržovat odstup. V hrudi je zabolelo, jako by spolkla celý bochník celozrného chleba. Gabe Barnet si nikdy nepotrpěl na vysoké, nemotorné holky, jako je ona. Ale musí odmítat tak o katě? Než se před několika lety přestěhoval do Japonska, Bulvár podrobně mapoval jeho milostný život. Bylo jasné, že má slabost pro elegantní, okouzlující drobné brunetky s neochvějným sebevědomím. Pokud se vám takové věci líbí, pronesl přezíravě a podíval se na hodinky. Na podruhé už byste se nudila. Je to jen atrakce pro turisty. Ale já jsem turistka, namítla trochu podrážděně Fiona. Což mi připomíná. Máte železniční průkaz? Ano. Dočetla se, že se turistům doporučuje, aby si ho koupili už před příletem. Ona ho dostala spolu s letenkami. Gabe neodpověděl. V zápětí do stanice tiše vklouz vlak. Když nastoupili, Fiona se ke Gabeovi otočila, aby mu něco řekla. Ještě předtím, než si položil prst na rty, je zarazilo ticho ve vagonu. V Japonsku se podle všeho ve vlacích nemluví. Gabe vytáhl telefon a začal si něco prohlížet. Napodobila ho. A zbytek cesty strávili v celkem příjemném mlčení. Vystoupili z vlaku, zařadili se do davu a Gabe ji vedl halou na jiné nástupiště, kde přestoupili. Tohle je linka Yamanote, informovali Gabe. Budete ji hodně používat. Takže si vyplatí oni vědět co nejvíc. Je to okružní linka a staví na nejdůležitějších nádražích. My jedeme na Nipory. Profesor Kobaši bydlí v hezké staré čtvrti Janaka. Vagon byl předspaný, ale i tady panovalo ticho. Skoro o hodinu později vystoupili do slábnoucího odpoledního slunce. Z Fiony už vyprchalo prvotní nadšení z toho, že je tady a údy s stěžkly vyčerpáním. I obyčejná chůze jí připadala nad její síly. Gabe na ulici nasadil ostré tempo a ani se neohlédl, aby se přesvědčil, že ho Fiona následuje. Aspoň, že se jí staral o kufr. Rázoval několik kroků před ní, a ona se při pohledu na jeho široká ramena nemohla zbavit dojmu, že by tu nejraději vůbec nebyl. Nejspíš má jediný cíl co nejrychleji se jí zbavit. Kráčela za ním a vůbec se jí nelíbilo, jak si připadá ztracená. Neměla tušení, v jaké části města se nacházejí. Vědomí, že nemá všechno pod kontrolou, bylo nepříjemné a znervozňovalo ji je tak daleko od domova. Během 16-hodinového letu se nechala ukolébat pocitem bezpečí v omezeném prostoru letadla a úplně zapomněla na to, jak obrovskou vzdálenost zdolává. Teď na ní tvrdě dolehla realita. Obklopovala ji neznámá architektura, podivné dopravní značky, obrovská změť kabelů na sloupech, jaká se doma nevidí, a pouliční lampy, které ji připomínaly spíš zdobené ptačí budky. Tokio se nepodobalo žádnému z míst, které zatím navštívila. Ačkoliv byla ulice široká, domy stály hned u chodníku a přední dveře obklopovaly květináče s rostlinami, jako by se jimi majitelé snažili nahrazovat před zahrádky. Skoro všechno tu bylo ze dřeva. Tedy kromě zeleně natřených střech spálených tašek, které se ostře svažovaly a končily krátkým převisem. Když se zastavila, aby si prohlédla bambusové okenice, Gabe na ní počkal. Tohle je hodně stará část města. Tyhle domy tu stojí už několik set let. Líbí se mi, jak je tu všechno ze dřeva, vydechla. Nezvyklé budovy ji fascinovaly, i když jí jejich jinakost připomínala, jak daleko je od domova. To je Sugi, japonský cedr, odpověděl a už zase rázoval několik kroků před ní. Probodla jeho záda naštveným pohledem a zrychlila, aby s ním srovnala krok. V tu chvíli zahnul ostře doprava do uší uličky a zastavil se před výlohou obchodu. S úsměvem si prohlížela velkou čtvrcovou výlohu. Bylo to něco mezi balkonem a arkýřem, jaké znala z domova. Výlohu rámovaly větvičky popínavého jasmínu. Za sklem se skvěla nádherná, ale minimalistická výstava čajových konviček s elegantními hubičkami a tradičních, krásně glazovaných čajových šálků. Pod oknem stálo několik velkých květináčů s košatými kaméliemi, posetými nalitými, temně růžovými poupaty těsně před rozpukem. Je to tu nádherné. Vydechla a litovala, že nemá v ruce fotoaparát. Brzy si na to zvyknete. Tahle čehovna patří Haruce, s profesorem Kobashim žijí opatrovíš. Tady budete ta ubytovaná. Fiona nadšeně zatleskala. Je to úžasné místo, Znovu se podívala na nízkou střechu krytou lesklými zelenými taškami. Její okraje se zvedaly vzhůru jako špičky tureckých pantoflí a vytvářely nad okny přesah. Uvnitř se dal jít buď po schodech nahoru, nebo vpravo do čejového krámku, anebo doleva na širokou verandu. Gabe se okamžitě zůl a něco zavolal japonsky. Fioně to znělo jako Haruka-san. Vymluvíte japonsky? Zavrtil hlavou. Dokážu sotva pozdravit. Umím jen jednotlivá slova. Nic víc. Budete se muset zout. Tamhle ty přezuvky jsou asi připravené pro vás. Sám už vklouzl do větších pantoflí. Otevřely se posuvné dveře, které vypadaly jako z papíru a dřeva, a objevila se drobná japonka s černými vlasy vyčesanými do lesklého drdolu. Přidávali na výšku nejméně 5 cm. Gabriel Sán pozdravil ho s nefalšovanou radostí. Uklonila se a políbila ho na obě tváře. Pak vychrlila prout tiché japonštiny, poplácávala přitom Gabriela po pažích a černé oči ji zářily. Fiona to nadšené uvítání zvědavě sledovala. Předpokládala, že Japonci budou upjatí a rezervovaní. Tady však nic takového neviděla. Harukasan, tohle je Fiona. Žena udělala krok dopředu, sepila ruce a zdvořile se Fioně uklonila. Vítejte, Fionu. Ráda vás poznávám. Usmívala se přátelsky, ale ne tak nadšeně jako na Zjevně tu byl oblíbený. Pojďte, pojďte. Vedla je nahoru po úzkém čistém schodišti, které zatáčelo vpravo na malou podestu. Fiona uhodla, že jsou teď přímo nad čajovnou. Nemohla se dočkat, až se do ní podívá. Zaujal ji ale i japonský interiér, který se lišil od všeho, co znala. Žena je zavedla do velkého obývacího pokoje působil minimalisticky. Bylo v něm málo nábytku a uprostřed místnosti pokrývali dřevěnou podlahu velké rohože. Stálo tu také několik velmi nízkých židlí a zvláštní stolek, který vypadal, jako by měl místo desky madraci. Kromě několika kousků porcelánu na nízké komodě a maleb na závěsných svitcích tu nebyla žádná výzdoba. Fiona si všimla, že tu úplně chybí změť předmětů, typická pro dům její matky. Usmála se. Líbily se jí čisté linie a úhlednost místnosti. Hostitelka otevřela další posuvné dveře a vedla je po dřevěném schodišti ještě patrovýš. Minuli několik místností oddělených od chodby dveřmi ze dřeva a papíru. Gabe nesl Fionin kufr. Konečně vstoupili do malé čtvercové místnosti s futonem. Haruka vytáhla bambusovou roletu a objevily se dveře na balkón který se táhl podél celé zadní stěny domu a otevíral se z něj výhled na krásnou zahradu v zenovém stylu. Ach, to je krásná zahrada, vykřikla Fiona a nadšeně spráskla ruce. Japonka se na ní vřele usmála. Ukážu vám ji později. Dáte si něco k pití? Já se nemůžu zdržet, odpověděl spěšně Gabe. Musím se vrátit, otočil se k Fioně. Myslel jsem, že v prvních dvou dnech bych vám mohl ukázat Tokio. Až se aklimatizujete, můžete začít přemýšlet o své výstavě. Fiona kývla. Potěšilo ji, že Gabe o výstavě ví. Dělala si kvůli ní docela starosti. Do soutěže se přihlásila hlavně s vidinou výletu do Japonska. Ale vyhrála především možnost vystavit dva týdny po návratu své práce v japonském centru v londýnské čtvrti Kensington. Byla to úžasná příležitost. Upozorní na sebe a možná dokonce ještě fotografie prodá, Těšila se, že bude pracovat s Jukatou Arakim, kterého proslavili nádherné snímky krajin. A doufala, že se od něj hodně naučí a nechá si od něj s tématem výstavy poradit. Bude se ale muset spokojit s Gabem. Nebyla si jistá, jestli jí dokáže pomoct. Vždyť fotí hlavně portréty. Za aklimatizaci budu vděčná, odpověděla tiše. Začínal na ní doléhat jetlag, byla unavená, nesoustředěná a teď se jí ke všemu zatočila hlava. Trochu se zapotácela a Gabe jí chytil za paži. Pohlédla mu do očí a zahlédla v nich jakýsi záblesk. Zatajila dech, ale to už ji Gabe spěšně pustil. Zatvářila se nepřístupně a přinutila se soustředit. Gabe se nemusí ničeho obávat. Už jednou se totálně strapnila, když o něm v minulosti touževně snila. Znovu stejnou chybu neudělá. Bez ohledu na to, jak moc ji Gabe přitahuje. Tak a to je pro dnešek všechno. Díky, že jste se doposlouchali až sem a pokud máte nějaký nápad, na jakou knihu bych mohla načíst ukázku, můj hlas se tam třeba hodil, tak mi to napište dolů do komentářů pod video. Plus čtete tuhle knihu, chystáte se na ní, co si o tom myslíte, to mi tam napište taky a co víc vám říct... Díky Kosmopolisu, že se mohla načíst ukázku, protože autorský práva tady nejsou pro srandu králíkům, ale teď už se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj!